Aha, jednou rukou držet, ano, a pak s tím otáčet. Pomůžu? Dobře. Já ti to tam napíchnu aspoň, chceš? Tak já ti tam napíchnu. Kape to? Je to všechno špinavý, všechno se to musí umýt. Všechno to musíme umýt, mámko. Vůbec netuším, kde se pořád to nádobí. No počkej, já tam dám jak. Počkej, dej to na sít. Kde se to nádobí bere? Jsme doma sami dvě. Pořád takový haldy nádobí. Nepostříkej se, dobrý mámko, OK? Tak, veď mi to sem. Až to umeju, tak tam dáš další, jo? Tam mama. Dneska z jiného, dneska ze San Martinu vás zdravíme. Jak vidíte, je okolo nás trošku rušněji. Vyrazili jsme za zábavou, máme dneska sobotu 20. května. Ráno brzo jsme vyvenčili Mistinku a později odpoledne pojedeme domů, nebudeme tady spát, protože prostě tu Mistinku máme, abych ji nikde nenechala někomu na hlídání a tak. Takže teď spí přes den, když je takovýhle teplo a večer zase jí projdem, snad o nic nepřijde. No, čekáme na taťku, který tam najímá auto. My jsme mohli vyrazit, viď? Meli, kam jedeme? Na kouzačky? Jo? Na playground, někam prostě zábavou. Moře, pláží máme dost, takže se jdem pobavit. Teď tady čekáme v restauraci na fresh pomerančový džus si dáme. A vyrazíme. Přijeli jsme teda lodí. Překvapivě, Melonka trošku brečela, viď? Pár slzíček ukáplo. Nikdy předtím neukáplo, nevím. Jestli si to teď víc uvědomuje, jak je starší, anebo jestli zrovna nebyla jenom v dobrém rozpoložení. Tady dáš si s mami? Ali, co jsi to koupila? Shopping trolley. You love shopping. Love shopping.
máš? Co to je? Vosečka? Show to papa how it's working. Show to. Press it. Možné cokoliv v tomhle vlogu říkat nebo komentovat, protože San Martín je strašně našlapaný ostrov a já kdekoliv jsme, tak já prostě trnu, jo, koukám po Meloni, nosíme batoh, protože Mikey ten zase jako chodí, vyřizuje a tak. Tohle video potom bude mít druhou část, kde vlastně zodpovím pár otázek, co jsem k San Martínu dostala, takže se to i hodí, že to v rámci tohohle jakoby vlogu zodpovím, takže místo kafíčkového vlogu budeme mít takovej napůl takhle cestovatelský a tu druhou část vám pak nahraju v klidu doma a zodpovím vám ty zbylý otázky. My teď počkáme, až se Melonka trošku prospí a bude nás čekat cesta zpátky na lodi, na což se ona teda nějak netěší, nevím, co se stalo, nevím, za těch 8 měsíců nebo dlouho jsme tady, tak to asi nějak úplně zapomněla. Takže hoď zpátky, doufám, že tolik slziček nebude a už se samozřejmě těším na Mistinu. Myslím si, že pro ní to je taky po takové delší době, že takhle byla několik hodin sama, taky nezvyk a že bude úplně udivení, až nás uvidí. Tak jo, no tohleto všecko budeme muset nějak specifikovat. Pak ještě Nankvila nás čeká právě proclíto. Nějak budeme doma. Tím, jak jsem vám i říkala teď nedávno v předchozím vlogu, že úplně už na to cestování nějak nejsem teď, tak toho mám úplně plný prejle, vám můžu říct. A zase, no, čeká nás teď vlastně cesta do Čech. Zanedlouho, ale jako rozhodně nějakou dovolenou, kde někam poletíme nebo se budeme přesouvat lodí, fakt neplánuju. Dneska jsme si dali totální relax teda doma, protože včerejší výlet 7-hodinový jako nás fakt znavil a překvapilo mě, že Meloni nenesla moc jako dobře loď, doteďka žádný problémy nebyly a teď se jí to jako fakt jako nelíbilo. No a i Mistinka je šťastná. Jsem chvilku musela počkat, protože letadlo, abyste mě slyšeli. I Mistinka je šťastná, že jsme dneska doma, protože to pro ní byl samozřejmě nezvyk. Každopádně, já jsem vám chtěla ještě v rámci tohohle videa, protože se to tak hodí, zodpovědět ten zbytek otázek od Janíčky, protože tam je i hodně právě otázek San Martinu, takže to tak jako zapadne. Schválně si se ještě v hlavě pamatuju. Snad jo. Byla tam otázka právě, že až Meloni vyroste, tak jestli jsou případně nějaké střední školy tady na Anquile, nebo jestli by musela dojíždět na San Martín, nebo jak to tady je. Tak na Anquile je tady jenom jedna vysoká škola, je soukromá a je to medicína, tady ano, studují tady budoucí doktoři, jsou tady dva kampusy, tuším. Jestli jsou potom další nějaké školy na San Martinu, úplně nevím, ale myslím si, že asi nějaká tam bude. Každopádně ani to tím jako nezjišťuju, protože co takhle vím, tak spousta nebo většina rodin, který si to nějak jako mohou i finančně dovolit nebo opravdu se snaží to těm dětem dopřát, tak většina studuje v Americe. Amerika je odsud nedaleko a prostě jo, i Mikey studoval v Americe, takže kdyby my jsme ten život měli jenom tady, tak je tady možnost, že prostě může Melonka studovat buď to v Americe,
Nebo může studovat kdekoliv jinde v Evropě. Prostě jo, já v tom letom rozhodně jí držet nebudu a nebude to asi takový ten model, že bude jezdit každý den jako do školy, na střední školu. Vím, že prostě až jednou vylítne trošku z hnízda a půjde na střední školu, tak to bude takhle někam dál, kde prostě vždycky třeba stráví celý ten semestr a pak se bude jakoby vracet domů, nebo já budu ráda třeba pak už zase za ní lítat. Ale to je strašně daleká budoucnost, nevím, nepředvídám. Každopádně ta možnost tady je asi, co by byla Amerika nebo prostě kdekoliv jako Evropa. Pak tam byla otázka k San Martinu, jestli vůbec jako jsou tady žraloci, jestli někoho napadli, jak tady na Anquile nebo na San Martinu a tak dále. Ano, samozřejmě jsou tady žraloci. Případy potkání se žralokem je tady velmi, velmi zřídka. Za posledních 20 let v celém Karibiku, jo, což je několik ostrovů, tak bylo zaznamenáno 34 případů potkání jakoby se žralokem, co se týče nějakého útoku, a za celou tu dobu jenom 4 lidi jako nepřežili. Jinak, co já vím za tu moji dobu tady v Karibiku, tak jeden velký případ byl v roce 2020 na San Martinu, kdy teda ženě, která plavala, ale myslím si, že to bylo v nějaký jako tam oblasti, kde možná na to byla i upozorňována, tak jí ukousl nohu a ona, než jí jakoby převezli, našli, převezli tak, tak jakoby vykrvácela na to. Tak to byl jeden takový jako zásadní případ, který si jakoby pamatuju a který jsem tady zaznamenávala v novinách a v nějakých jako internetových news a tak. Na Anquile vůbec ne. Na Anquile jsem tady zaznamenala akorát, že chytli jakoby samici a jak jí rozpárali břicho, takže tam měla i mladý, takže to bylo takový, jako že spíš o tom mluvili, že prostě jo, to neměli dělat a tak, ty rybáři, ale žádný útoky, díky bohu, teda nejsou a není to nějak jako, aby to bylo na každoroční bázi nebo na nějaký častý bázi. Samozřejmě, když jako si zaplatíte potápění nebo když se potápíte, tak jsou tady oblasti, které vám doporučí, kam můžete jet, kam, kde je vidíte, ale že by bylo tady jako běžný, že by útočili někde na plážích nebo tak, tak to ne, díky bohu. Další otázka, co tam byla? Jo, pak tam byla na Mikeyho otázka. Jakou má vlastně národnost, kde je rozený a tak? Mikey je rozený vlastně tady v Karibiku, ne přímo na Anquile na ostrově, na jiném ostrově, ale dá se říct, že on bere jako Anquilu jakoby ten svůj ostrov, protože je tady fakt od raného dětství, od miminka. Takže je rozený v Karibiku, ale jelikož tenhle ten konkrétní ostrov, kde my jsme, patří pod Velkou Británii, tak má normálně britský občanství, takže má vlastně jako dva pasy, má anquilský, má britský. A do Ameriky má vlastně zelenou kartu, není to pravý Američan, ale má tam rodinu, takže v tomhle tom tam má teda přístup. A poslední otázka tam je, jestli Mikey taky někdy závodil a jak se mu případně dařilo a tak, tak závodil, ale docela jste mě dostali, že já si vůbec nepamatuju, který to byly roky, když mi to vyprávěl a tak. A docela se stydím se ho i zeptat, protože bych tohle měla vědět. Takže se tady tak jako napráším. Ale teď vás vemu se mnou do čimu a on tam ty trofeje má vystavený. Tak na ně nakoukneme a zjistíme i ty roky, jo? Dneska je tady totální tma a klid, protože je neděle. Takže mě tady ani neuvidí. Já jsem mu neřekla, že sem jdu. A on odpočívá s Melonkou, mají spánek odpolední. A vidíte všechny tamhle ty trofeje nahoře? Tak ty jsou všechny Mikeyho ze soutěží. Já tady mám jenom tady tu mojí malinkou poličku a Mikey má teda tady tu obrovskou. Já na ně nedošáhnu, ale já jsem stoličku a sundám je, aby jsme se na ně podívali. Holky, ono to je těžký jako blázen. Takže já je všechny sundávat nebudu, jo. Ty ostatní, omlouvám se, ale tak třeba tam nakoukneme, jestli tam uvidím roky. Uvidím tam roky. A tady ty, co jsem sundala, teda, no to je fakt jako, on to nezdá, ale je to velký a těžký. Tak to má za rok 2013 druhý místo. Tady tu má z roku 2010. Tady ten pohár,
Ten tady má z roku 2011 druhý místo. Já právě nevidím, jaký místa má tamhle, ale já si myslím, že asi to je jedno. Tak jsem si nakonec prohlídla všechny. Takže vám to řeknu úplně přesně. Má tam trofeje ze soutěží od roku 2010 do roku 2013. A jedno je tam za první místo, ostatní jsou za druhý místa a jedna je za největší zlepšení. No a já doufám, že jsem takhle odpověděla úplně na všechny otázky, že jsem na nic nezapomněla. Doufám, že se vám tahle ta forma videa líbila. No a uvidíme se zase zanedlouho. Tak se mějte. Videa jsou každou středu, každou neděli. Pokud nás máte rádi, chcete podporovat tenhle kanál, tak víte, co máte dělat. Pro nové, co nevědí, tak hlavně odebírat, komentovat, lajkovat. Prostě jakákoliv aktivita se počítá. A nejenom tady, ale jakýhokoliv youtubera chcete podpořit, tak mu děláte nejvíc radost tímhletím. Mějte se hezky, aloha.